Takže ahoj všem. Dneska se podíváme na další téma, který spousta lidí se mnou otevírá. A to je budoucnost té mobility. Jo? Jako kdo teda jako vyhraje. A dost lidí má názor, že vlastně budoucnost je v hybridech. To znamená nějaká kombinace elektromobilu a spalovacího motoru. Ono to do jistý míry jako dává smysl. Ono to opravdu vypadá jako docela dobrý nápad, protože vlastně jako máte takový to jako to nejlepší z obou světů. To znamená, máte ten rozjezd toho elektromobilu, máte tu rekuperaci toho elektromobilu a máte to topení toho benzíňáku, že jo? Takže nemáte jako problém v zimě prostě s stopením, protože ten benzíňák je neefektivní, jak jsme si říkali v těch předchozích videích. A zároveň jako můžete z toho benzíňáku vlastně jako dobíjet tu baterku. No jo, jenomže problém ale je, že tohle platí jenom jako chvíli, jo, protože vlastně tohle platí jenom po dobu, dokud máte tu baterku nabitou. A bohužel ty motory vlastně, které jsou v tom autě, tak nejsou dostatečně výkonný na to, aby dobíjeli tu baterku nějak smysluplně. To je další věc, je teda, jakým způsobem to vlastně jako aplikovat, jo. To znamená, můžu to aplikovat tak, že mám klasický auto s klasickým designem, kde k tomu přidám jako elektromobil, třeba na tu zadní nápravu nebo obráceně, jo. Myslím, že dobrý reprezentativ je třeba Lexus, že jo, ten, nebo Toyota vlastně to dělá, tyhle ty jako kombinace, jenomže problém tam je, a potvrdí vám to lidi, co to používají, že sice na slidech a na reklamách prostě mají, že spotřeba 3 litry na 100, ale tohle platí jenom prostě na těch prvních jako x kilometrů, kdy vám vydrží baterka, jakmile ta baterka dojde, tak to má spotřebu 16 prostě třeba, jo, takže a dává to smysl, protože vy vlastně jako sebou táhnete tu mrtvou váhu vlastně jako těch baterek, elektromotorů a další věci, jo, a v podstatě jako ztratíte všechny ty výhody, jo, a vlastně jenom sebou táhnete ty brutální nevýhody, jo. Další jako přístup, který třeba teďkon jako začal volit třeba Bavorák u té i3, je, že vám dají možnost mít jako vzadu takový malý jako prdítko, v podstatě něco jako vlastně taková centrála, jo, kde jako ty prodejní argumenty jsou takový, že vlastně to běží jako v nějakých stálejch otáčkách, jo, 3000 otáčkách, dejme tomu, tím pádem je to jako vyladěný, ten motor má nízkou spotřebu, jo, a všechno to jako vypadá dobře, ale problém je, že takovýhle auto typicky jako musí být třeba i jako několik dní jako běžet, než by vám to jako nabilo, že jo, tu baterku, kdybyste měli nějakou smysluplnou baterku, jo, protože ty motůrky prostě nebudou mít dostatečný výkon, aby tu baterku jako nakrmili. Takže jako můj osobní názor je, že jediný důvod, proč vlastně, nebo oni jsou jako dva, jeden je jako mentální, že vlastně někomu, kdo je jako přesvědčovaný ještě do toho ropáka, tak si říká, aha, tak dobrý, tak tohle vypadá zajímavě, do toho půjdu, protože vlastně jako mám tam nějaký ty výhody, ale pořád tomu jako rozumím, přijedu k pumpě, na tanku, můžu odjet, jo. Ale ten druhý důvod je, myslím, daleko zásadnější, a to je ten, že se nemění status quo. Jo, pořád zůstávají benzínové pumpy, pořád zůstává servis, do kterého musíte jezdit, a oni si vás prostě pěkně držejí těma drápkama, abyste jim neutekli, jo, no tak takhle ne, hodně si myslím, že jako nemá to tu budoucnost, a krásná ukázka je, že tady se můžete podívat na odkaz, kdy vlastně Chrysler ukončil výrobu Voltu, což byl právě hybridní vůz, a bude se plně věnovat elektromobilům. Volvo to samé oznámení, že ukončují vlastně diesely a budou se věnovat plně elektromobilům. Prostě nemyslím si, že ten posun do těch hybridů je ta budoucnost. Jo. Ba naopak, prostě dává smysl jako ta elektromobilita a její výhody. Takže když bychom si to srovnali, jo, tak rychlý tankování paliva, jasně, tak když mám prostě benzíňák, ať už normální nebo hybrid, tak prostě přijedu benzínce, natankuju. Jo, to elektromobilu zatím takhle nefunguje.
Teplo je vedlejší efekt, to znamená, to jsme si říkali, to je to topení, jo? To znamená, to je výhoda, že nemusím jako v zimě si přitápět, ale zase na druhou stranu říkali jsme si, že u toho elektromobilu to, že si topím v kabině, není takový problém. Daleko větší problém je, že musím zahřívat ty baterky a ty baterky mají nižší efektivitu v zimě, než to, že bych musel jako v kabině topit. Dojezd v zimě zkrácení, no tak tady to je to, co jsem teďkon říkal, ano, tak to prostě tak funguje, některé elektromobily to mají jako brutálně, Tesla, že jo, jsme si říkali, že to má někde kolem 10-20% podle toho, jaká je zima, jak jezdíte a tak dál. Rekuperace vychází z toho, ta síla té rekuperace vychází z toho, jak velkou máte baterku, to znamená zase hybrid bude mít prťavoučkou baterku, čili rekuperace tam je téměř nula, jo, oproti tomu, co třeba dokáže Tesla, prostě někdo, kdo má větší baterku, dokáže to tam rvát. Rychleji rozjezd, zase prostě táhnete sebou mrtvou váhu, jako jo, bude to svížnější, ale nedá se to srovnat s čistým elektromobilem, takže zase hybrid jako bude horší. Nízká spotřeba, to jsme si řekli, ano, jasně, vypadá to na papíru dobře, ale trvá to jenom po tu dobu, dokud máte nabitou baterku, jakmile se baterka vybije, tak je to samý. 4x4 náhon, tady jsme u toho, že ten klasický, že jo, benzíňák, to jsme si říkali vlastně, že tam je to problém. U hybrida se dá udělat, že jedna náprava je poháněná vlastně benzíňákem nebo prostě spalovacím motorem, druhá prostě třeba elektromotorem, takže máte vlastně už jako tu 4x4 oddělenou a tak dál, jsou tam nějaký benefity, ale zase není to tak dokonalý, jako když máte plnohodnotný elektromobil, který má v obě ty nápravy řízený elektricky a prostě dokáže přepínat jako v setině sekundy, jo. Takže tyhle ty všechny důvody jako s tím spojený, tak směřují na to, že prostě ten, kdo bude chtít zůstat u hybrida, bude jenom o tom, že bude chtít zachovat ten status quo. Jo. Ale mimochodem jako i státy a třeba i Evropská unie vlastně teďkon, že myslím, že 2025 nebo 30 bude jako ukončený jako prodej vlastně spalovacích motorů. Jo. Takže nedává to smysl. Pokud se vám líbilo moje video, dejte mi prosím like. Pokud se vám líbí můj kanál, začněte odebírat. Prosím, stačí zmáčknout moje logo. No a líbí se vám Tesla a zvažujete o tom si ji koupit? Nezapomeňte využít náš referál kód, který je dostupný dole v komentářích. Takže ať vám to proudí.